Můj milý, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a jsem tu s dalším videem pro vás. O čem si dneska budeme povídat? Hlavně o klubíčkách, o pletení, tak vůbec motání. No a i nějaký vyprávění bude. Tak se hned do toho dáme. Tak, co jsem dopletla? Dodělala jsem první počálek pletenej, bude celá souprava, bude to chňapka, 6 počálků, každý ten upletený bude s jinými vzory. Není to vyblokovaný, že jo, tak to ještě prostě nemá takový ten správný tvar. Pletla jsem z Katánie Trend, což je limitovaná edice, nevím, jestli ještě mají. Je to teda 100% bavlna od Schachermayera a je tam 125 metrů na 50 gramů. Pletla jsem na jehlicích 375, je to takový, nevím, no, prostě jsem chtěla, aby to bylo takový volnější, nebylo takový jako berec, jak říká Ivka. No. Klubíčko, jako hezky, krásná barvička a vůbec nedá nesouhlasí s tím, jak to vypadá v reálu. Pletlo se hezky. Není to takový tvrdý, jak bývají bavlny hodně, že když se plete, tak pak vás to úplně řeže nebo áčkuje, že vás to řeže do ruky, tak to není tak hrozný, jo. Dalo se. Že jinak z té bavlny, když je 100%, tak to není vždycky komfortní. To určitě znáte, kdo hodně pletete a háčkujete. No jinak mám za sebou oba topíky. No, otoč se. No, takhle. Tak. No. A vod už doufám, že do konce týdne zvládnu. Pořád to ještě nemám hotový všechno. Tak, to je do našeho kalu. A teď trošku o něm. Máme kal, který bude do konce října. Máte času dost a právě vyrábíme takové různé drobnosti do domácnosti. Jo, nevadí, i když upletete deku, jo, to jako nemusí být vysloveně drobnosti. Prostě doplňky nebo dekorace do bytu. Můžete udělat polštáře, povlak na polštáře, můžete háčkovat, plíst, klidně i vyšívat. Podmínkou je, že to musí být z příze, která je od Schachermayera, anebo z klubíček, který jsem já barvila. Kamplí, záčková, cokoliv. I drhat můžete, protože samozřejmě Schachermayer má i příze na drhání. No. Ještě k tomu, co ještě všechno můžete třeba, tak jo, chňapky, těch není nikdy dost. Počálky různý. Aničky, mojí dcery, kamarádky se vdávaly, teď se žení její kamarád, takže já vyrábím vánoční dárky pro ně víceméně. Ale to se taky hodí, že jo? Vyrobíte nějakou drobnost a už máte hned dárek. No, ono to utače od těch Vánoc, to už je strašně krátká doba. To se to nezdá. A když pak máte něco vytvořit, tak to docela utíká, že jo? No, takže ty žňapky, počálky, prostírání, běhouny na stůl, různý dečky, mandaly, lapa česnů, ty polštářky, ty se dají uplíst, uháčkovat plně bez problémů a není to nějak náročný. Máte to celkem rychle a je to krásná dekorace. Uděláte si v barvách, které se vám hodí do bytu. Stejně tak ty ostatní doplňky a ozvláštníte si byt. Když máte nějaký jednoduchý nábytek, nemáte nějaký hodně barevný, každý kus jiný, každý pes jiná věc, jak se říká, tak to můžete doplnit. A ty chňapky, když jsou hezky barevný, tak ty kuchyni udělají takovou atmosféru, takovou domáckou. Jsou ručně vyráběný, jsou háčkovaný nebo pletený.
Vypadá to pak moc hezky a ta kuchyně je taková zabydlená. Stejně tak prostírání třeba a další věci. Do toho by to se toho dá dělat spousta. I třeba můžete uháčkovat nebo oplíst kytky a dát je do nějaké vázičky. Můžete oplíst ty květináče a vázy. To taky vypadá moc hezky. No prostě spoustu, spoustu věcí můžete vyrábět. A já vím, že se vám to všem nechce dělat. Někomu jo, já vím, že vás bude hodně, ale někomu se ty věci nechtějí dělat. No a tak vyhlašuju další kal, který bude taky do konce října. Máte na to ještě 6 týdnů, takže bez problémů. A ten kal jsou ponožky. A ponožky ale jenom z mnou barvených klubíček, což je Schachenmayr Regia, a nebo z jiné regie od Schachenmayra. Jsou v různých cenových relacích, ta úplně obyčejná, ta není tak drahá, pak je až s kašmírem třeba, ta už je dražší, nebo ta, jak máte na začátku to žlutý, pak pletete, pletete a mění se vám barva, že máte dělat patu. Pak je to to samé zase ke špičce. Tak ta je nejdražší, myslím. Vyberte si, jakou chcete, kupte si jedno klubíčko, jsou i 50 gramový a upleťte ponožky. Pro sebe, pro manžela, pro kamarádku, to už je jedno, ale prostě z regie upleťte ponožky. A já už jsem na ně nahodila. Takhle to vypadá. Pletu na jehlicích číslo 3. Pletu z klubíčka Regia Energy Flow. Teď je to hezky vidět, jak je barevný. No a je to taková s takovými jako bukle, něco jako bukle příze to je. Bude vidět to. No, je to vidět. Tady je to vidět potom už na tom detailu, na tom upleteném. Jsou tam prostě takové smyčky. Složení je 42% je vlny, 33% je bavlna a 25 je polyamid. Je ta příznaková příjemná, má takový trochu froté vzhled, když se to uplete, nebo i ty nitě tak vypadají. No a trochu jako, je to takový nějaký buklé, no prostě má to smyčky na sobě. Takže já už jsem začala, jo? Na řadě. Tady je, kde to je? Tady. Tady. Ve 100 gramech je 300 metrů a doporučené jehlice jsou 2,5 až 3,5. A já to pletu na těch trojkách. Té ponožky nepletu na silnějších jehlicích, aby byly takový hutnější a bylo v nich teplo. Vlna tam je, takže bych řád měli. A tady doporučuji, že na velikost 42 se spotřebuje 100 gramů. Takže já počítám, že z toho budu mít možná i dvoje nebo jedné a půl. Doplním třeba jenom jinou barvu. Těch barev má Energy Flow Color daleko víc. Tam si vyberete, pokud chcete dělat takový jako já. A nebo si vyberte jinou regii. Je to kvalitní příze, mám ji ráda. Já ji ráda i barvím. Kupuju si tu na ruční barvení a tu pak pro vás barvím. A jsem s tím spokojená, s těmi předínky i s regí jsem jako takovou spokojená. Tak proto vám ji doporučuju a máme teda ponožkový kal. Kdo nechce plíst doplňky do bytu, tak se mnou bude plíst ponožky. Protože já nikdy nevydržím plíst jednu věc, že jo. Musím plíst i něco takového cestovního, to jsou zrovna ty ponožky, jsou cestovní. Se mi tam
přidělala další etiketa. Orešky jsou takový cestovací. Já pletu teda takhle na třech jehlicích. Tady mám patu, to jsou vlastně jakoby dvě jehlice spojený a tady mám nárt. No a tu čtvrtou jehlicí to oplítám, takže nepletu na pěti klasicky, ale pletu na třech plus jedna. To máme taky každá jinak. Někdo plete na dvou jehlicích, někdo na pěti, někdo mezi magic loopem, někdo je plete od špičky, někdo je plete od zhora jako já. Já od špičky moc ráda nepletu. Prostě každá je máme ráda plíst jinak. A to je v pořádku. Že jo. Teď mi tady lítá moucha. Otravná. No. A co jsem ještě rozpletla? Protože mám nová klubička, tak jsem se hned nahodič, jo. Kromě teda té ponožkovky mám ještě tady Classic Mix. Tak je to Schachenmayr. Složení má 50% je střižní vlna a 50% je polyakryl. V 50 gramech je 120 metrů. Pletu to na 3,75 a nahodila jsem nákrčník. Zkusím nějak, abyste to věděli. Jinak ta příze je taková zelenomodrá. Tady to vypadá jak modrá. Jo, jenom takový jednoduchý vzoreček jsem si tam dala. No. Mám takový kousek. Ještě mám dost. Že z toho bude nákrčník. Jo, ještě si o tom něco povíme. Doporučené jehlice tady jsou 3,5 až 4. A píšou tu na velikost M. Dámskou je 450 gramů potřeba a na pánský M-ko 600 gramů. A na dítě do 6 let 350 gramů. Takže spotřeba není tak hrozná. I je to příjemná. Ani mě to nekouše nějak. Trošku v rukou malinko, ale není to tak hrozný. A je tady, když si to dám, tak to není nějak, že by toho bylo hodně kousavý. Takže těch 50% vlny tam je asi akorát. Řád to bude určitě. Takže na svetr určitě dobrá. Barev mají spoustu. To si tam určitě vybere každý, protože těch barev je opravdu hodně. No, materiál je to kvalitní. Není to žádný šmejt, je to od Schachenmayr, takže je to kvalitní materiál. Tak, to je další dárek na Vánoce. Dala jsem se už do těch dárků trošku víc, protože chci podělit rodinku zase nějakýma svetrama, krčníkama, čepicema a podobně, ponožkama taky. Takže musím plíst a plíst a plíst a plíst. No, ale musím taky plnit kaly. No. A Ivka má kal, že jo? Musím trochu rozmotat. Pletu klasický raglán od vrchu. Tady jsem nějaký patent. Klasický raglán, tady mám. Já vám ukážu, tady dám dvě vokovou bratce. No, to není moc vidět. No, a tam přidávám kolem. A dělám tam proužky. Tohle je Ivky příze Adéla. Ne, Adéla je ta růžová. Tady ta je Žijem svůj sen a tohle je Adéla. Adéla a Žijem svůj sen. Se vždycky ptáte, jakou, z čeho pletu, že jo? Tak, abyste věděli. No a ta ostatní růžová je moje růženka. Takže Schachenmayr, klasická ponožkovka, 420 metrů na 100 gramů, 75% vlna, 25% polyamid a
určená k ručnímu barvení. Já jsem ji obarvila a je z ní takováhle krásná růženka. Takže pletu to. Ještě teda mám kus, než budu oddělovat rukávy, protože přeci jenom, jak mám velké poprsí, tak musím ten vršek mít docela dlouhý, aby mi to sedělo. To už mám vyzkoušený, tak zhruba kolik. Pletu první raglán, že jo. Ukážu vám klubička. Tak tohle Adéla. Myslím, že teda Adéla, nejsem si 100% jistá, že tak mě Ivka opraví. Že to určitě na to bude koukat, tak mě opravdu, jestli jsem to klupičko si vzpomněla dobře. No a tohle já žijem svůj sen. Klupička je ve skutečnosti mnohem hezčí. Jo, tady tak nevynikne, ale ve skutečnosti mnohem hezčí. Tam různé odstiny, je tam i zelenkavá, prostě fakt různé barvičky. Fakt není moc vidět, no. No, tady to je taky jako krásná růžovoučka. S fialovou, s tmavší růžovou a taky zase ty barvy vůbec neodpovídají tomu. A ještě vám ukážu moji růženku. Tak. To je moje růženka. No a k růžence připlejtám tady to klubíčko. Musím rozmotat zase, jak to mám tady všechny ty klubíčka. To je Gloria z Vlnapu a to je, jak bych to našla, tady, 100% akryl, 50 gramech je 305 metrů, proto to používám jako příplet, protože je slaboučký, takže k té růžence to připlejtám, abych si to mohla mrsknout na větší jehlice a mám to, teď si nejsem jistá, protože to mám zase rozdělený víc a jsou to šestky. Ranto jsem dělala na 5,5 a teď pletu na 6. Ale pletu teda ty dvě klubička dohromady. Chci jenom takový lehčí svetřík, jenom takovej na tričko s dlouhým rukávem, když vyrazím teď na podzim ven a nebude úplně teplo. Jako třeba teďka, nevím jak u vás, ale u nás teda začalo někdy kolem 3., 4. ráno hrozně pršet. A pršelo celý dopoledne, i teď odpoledne trošku vždycky chvíle má, něco málo spadne, pak zase chvíli nic, ale už to bylo potřeba. A hodně se ochladilo, hodně. Je příjemný vzduch, jak je umytej, takže se mi dobře dýchá, to mám ráda, ten čistoučký vzduch. Umytej ten prach a ty chemikálie různý. Co tu máme, jsme průmyslové město, je to samá chemie. No tak potom vždycky takhle po deštíku je to mnohem lepší. Líp se mi dejchá. A nejen mě, samozřejmě. Já se napiju s dovolením. Mám zase můj krásný velký hrneček od syna. A mě mám Káro. A to je v tuhle dobu už klasický kafe nepiju. Já teda nejvíce kupuju buď dnes kafe klasik, anebo Jakub's Krönung. Ten mám hrozně ráda, ten gold. Ale je docela drahý, takže se kupuje jenom někdy. On je takový silnější než to Nescafe. Takže to různě střídám. No, ale nepiju hodně kafí za den, spíš si dělám právě to káro a pak ho mám jako pití. Je to teplý a je to příjemnější do toho krku na ty moje hlasivky. To by mě furt potvory. No, krásně dělat. To je tohle, to jsem vám ukázala. Jenka s Ivkou. Takže mi držte palce, ať to stihnu, jo? No a ještě mám tady něco rozdělaného. Takže ještě mi teda jedno kuličko zbylo, ne to nenačatý, ale já jsem si vzala ten mohér, ten je teda úžasný. Je heboučkej, krásně se z něj plete. Podívejte se, jak vypadá nádherně. Jo, není to vyblokovaný, takže se mi to různě kroutí. Já to mám butinku na kraji, takže až to vyblokuju, tak to vypadá hezky. Ale podívejte se, co tam je nopku. A to jich je plno po zadní straně. Vidíte? A přesto je na té přední straně jich tolik. Vypadá to úžasně, že jo? Taky pletu na silnějších jehlicích. Tohle jsou... Tohle jsou pětky.
jsou pětky. No, mám to povídání, jsem mohla tady, jsem si nachystala. Takže je to Pebble Mohair od Schachermayera. Mají nový barvičky. Je taková novější příze. Je to 70% je polyakryl, 10% je tam mohéru a 10% vlny. Takže je to takový, dá se říct, nekousavý. A to já jsem hodně háklivá. Jo, mě to nekouše. I když je tam mohér a vlna, tak mě to nějak nekouše. Zkoušela jsem si to dát i na krk a chvíli to tam nechat, jestli se neosypu, protože já se kolikrát osypu i po merino, jo. Prostě to je, nevím. Musím to vždycky vyzkoušet, to klubičko, kousek uplís a vyzkoušet si to, co se mnou udělá. Mám vždycky chemickou reakci nějakou s klubičkama. Asi se mojemu tělu nelíbí, tak je nesmím používat. Vždycky dá najevo, že prostě tyhle klubička ne. Takže kdo jste alergický, taky zkoušet. Tady, už v krámě, tady vyzkoušet, před loktí a tady. Tady máme nejcitlivější pokožku. Tady a tady. A když vás to tam nekouše, tak možná by to mohlo být dobrý. Ale není to stoprocentní. Protože někdy to kouše, až když se to uplete. Někdy se osypete, někdy ne. Máme to složitý alergici, já vím. Nejsem jediná, je nás spousta. Proto hodně pletu z toho akrylu, protože to mě nekouše. To je umělina, to mě nekouše. Ale ty přírodní příze by některé docela vadějí. No. Jsem zkoušela letos některé značky, jako třeba zrovna ten Schachermayer, tam mi letos sedí, to můžu, ale některé prostě nejsou pro mě. Bohužel. No, co k tomu mohéru ještě? Mám to zase zakecala, že jo? No, co omlouvám. Klubičko je 50 gramový a je tam 100 metrů. Už jsem dopletla půlku klubička. No, mám na ruby. Takhle. Tam je to srolovaný, jo. Tam. Krásný šátek z toho bude. Kolem krku. No a jsem v půlce. To bylo vidět. Jo, to vidět. A vidíte, jak je krásně ta modrá, jak se prolíná. Světlejší modrá, tmavší modrá. Tady jsem měla míň vok, tak je ten pruh širší. Tady ten tmavý je taky širší. Začínala jsem vlastně tady. Nahodila jsem si jen takovou malou dutinku. Začala jsem přidávat. Kraje mám dutinkový, přidávám zhruba každou šestou až osmou řadu. Jsem to střídala. No a teď budu takhle ubírat. No, bez toho šáteček. Je to fakt příjemný, jo. Takový. A mně se strašně líbí ty nopky na tom. Ty jsou teda fakt úžasný. Já když jsem dělala to klubička, jak jsem říkala, tyjo, to je úplně bomba, to se mi strašně líbí. A hned jsem šla koukat, jaký má ještě další. No a mají tam takový bílo, černý jsou nopečky na tom. To jsem strašně, co si chci, asi něco udělám. Já jsem vám nevzala katalog, že jo, no. Tak příště kouknem zase na nějaký vlny, co, nebo na klubička, jaký má Schachermayer, kromě té ponožkový regie. Tu jsem vám už představovala. Vybíráte tam opravdu z čeho a i cenově to není špatný. Je tam od nejlevnější zase až po luxusnější, protože ty materiály, jako je třeba jak, je tam třeba. Jo, regia i s jakém je. Regia s kašmírem. No logicky to jsou materiály, které jsou drahé, takže když je tam příměs v tom klubičku, tady z těch materiálů, i když je tam třeba jenom 10%, tak je samozřejmě ta příze dražší trochu. Ale ty ceny nejsou až tak strašný. A takový luxusní ponožky, když uděláte chlapovi k Vánocům a řeknete mu, z čeho to je, musíte je pak prát vy, ne že on si je namočí tamhle do mejdla, jo? Známe chlapy. Můj manžel, ten byl hrozný na tohle. On byl schopnej
líst cedovaný, jak dělal léta na Steigera na šechta, technika na šechtě. No se tomu říká Steiger. A byl prostě zvyklý být sám, protože on si mě vlastně vzal až ve velice pozdním věku a byla jsem jeho jediná manželka. Tak byl zvyklý prostě se o sebe starat sám. No, hupsnul do vany, vzal si tam ponožky a trenky a vypral si to tam v té vodě, co se koupal. On se teda vždycky pak osprchoval. No, ale já jsem z něj byla vždycky úplně na mrtvici. Já říkám, teď já ti to hodím do pračky. Ne, já sám, ať ti nepřidělávám práci. No, prostě byl takovej. A já vím, že spousta vašich chlapů není jiných. Ale je to hezký, že ty chlapy nám chtějí pomáhat. On třeba někdy vařil. Když jsme jeli s dcerou na jarní prázdniny na hory, k té druhé dceři, k té starší, jsme jeli do Jablonce k ní, tak milej manžel dceři uklidil pokojíček a ona pak nemohla vůbec nic najít. A to už jsem vám vyprávěla, jak mi vybalil celý kufr, kde mám různý, já nevím, korálky, prostě takový konflíky, různé takový malý komponenty na šití, pletení a tak. No tak to mi taky celý vybalil do regálu, co jsem měla na vlnu, protože jsem měla obchůdek ještě a tam jsem právě vždycky měla ty klubíčka, než se dali do krámu. No ono se jich prodalo 3/4 doma u mě, ale to je jedno, to je zase něco jiného. Ale on mi to vybalil taky, no. A namočil mi všechno prádlo do vany. Že ho vypere. A že se všechno prádlo musí namočit. Naloval mi to všechno prádlo, nebo ne, úplně všechno, ale většinu prádla. Namočil všechno dohromady. No, prostě mi chtěl pomáhat, ale on byl intelektuál, protože on byl ve spoustě věcí strašně nepraktický, ale byl hodně chytrý. On chtěl být spisovatelem, po revoluci byl, ale do revoluce nemohl, protože byl v odboji proti komunistům a byl i zavřený. A takže leccos nemohl dělat, nemohl si vystudovat vysokou školu, takže nakonec byl rád, že dělá třeba, vystudoval hornickou, gympl měl a dělal nakonec na těch šachtách, na povrchových i hlubinných, dělal i střelmistra a podobné práce, ale psal pořád. Potom hodně novinařil, hodně psal články do novin, byl na volný noze, i do časopisů. A začal psát knížku, tu nedopsal, protože pak onemocněl a už to nešlo. Ale pořád na něj musím myslet, protože si vzpomínám při různých příležitostí na různé věci, které jsme spolu zažili a různé jeho chytrý nápady. A je to fajn, je to hezký na něj vzpomínat. Vzpomínám na něj v dobrém. Samozřejmě i dcera tu vychovával, takže pro ní byl táta. A měla ho taky moc ráda oný. Nedělali jsme rozdíl mezi našimi dětmi. Moje, tvoje, naše, ne. Prostě všechny byly naše. A dneška to tak je. Máme se všichni rádi a i děti. A to je něco, co jsem si strašně přála, mít velkou rodinu a to se mi splnilo. Já jsem byla z hodně sourozenců, měla jsem hodně sestřenek, bratránky a taky jsem chtěla prostě velkou rodinu a tu mám. Ne každému se zadařilo, já vím, ale je to moc hezký mít velkou rodinu. Máte kolem sebe spoustu lidí a víte, že vás mají taky rádi, jako vy je. Já už jsem zase úplně někde jinde, že jo, než u klubiček. Já jsem strašná ženská. Strašně ukecená. No. Dneska to bude asi všechno, protože jsem nic moc navíc tady nenachystala. Rozdělala jsem teda několik věcí, protože jsem to nemohla vydržet. Znáte to, když přijdete domů s klubíčkem, že jo? Tak už vidíte, co z toho uděláte v krámě. No tak musíte hned nahodit. To se nedá nic dělat. Prostě to se musí, že jo? To je úplně nutný. To bez toho to nejde. A jsou úplně stejná jako vy, nebojte. Jsou všichni stejně potrefení. A klubička kupuju moc ráda. Samozřejmě ještě radši dostávám.
vždycky pod stromeček nějaký dostanu. To už je tradice. Musím vždycky napsat, jaký chci, aby mi nekupila nějaký, který se mi nebude chtít plíst. Takže loni jsem si napsala, že chci ponožkový příze, tak jsem dostala nějaký ponožkový. A nějaký jehlice a takové věci. A koupí mi přesně to, co já napíšu, tak mi to koupí. Jak si píše Ježíškovi. Tu jsem vám vysvětlovala. No. No a když jsem u toho Ježíška, my máme chat společný s rodinou na Facebooku, tak co kdyby jsme si zase dali společný pletení? Ve čtvrtek od 5 do 7, nebo třeba díl, to uvidíme. A kdo chcete společně plíst, nebo háčkovat, vyšívat, drhat, cokoliv se ručník prací s námi dělat a povídat si se stejně smýšlejícími lidmi v naší krásné komunitě, jsme taková velká rodina, tak kdo chcete se toho zúčastnit, toho společného pletení, je to zase na Facebooku, budeme mít společný chat, kde si budeme vzájemně povídat online přes videokameru. Tak se mi nahlašte. Klidně i tady pod tohle video, anebo na Facebooku ve skupině, tam máme skupinu o babičky Míši. Kdo tam ještě nejste, tak budu ráda, když se k nám přidáte, protože tam máme různé inspirace. Můžete tam dostat rady, když budete potřebovat s něčím poradit. Prostě jsme taková velká rodina. I tam, nejenom tady na YouTube. Takže kdo chcete, tak se přidejte ještě do skupiny u babičky Míši, to vám neuteče žádné informace. A tam vždycky všechno dávám. No a je tam i samozřejmě, když máme pakal, tak tam zveřejňujeme naše hotové práce, nebo i rozpletený, rozháčkovaný. To budeme taky rádi, když tam budete dávat. Hlavně nezapomeňte to tam dávat. No a napište mi teda buď na Facebooku, nebo tady pod video, že se chcete zúčastnit společného pletení. Ale musíte být na Facebooku. Jak nemáte Facebook, tak bohužel máte smůlu. To prostě nejde, protože to bude probíhat na Facebooku. Takže ve čtvrtek od 5 do 7. A už se na vás velmi moc těším. No, doufám, že vás bude hodně. Pokecáme o životě, ale i o tom štrikování a tak vůbec. A těším se na vás moc. No, to jsem ještě chtěla. Nezapomeňte ještě, můžete se přihlašovat na adventní kalendář. Letos budu mít taky adventní kalendář. Jeho cena je 1950 korun. A ještě jsou volné místa, tak se můžete přihlásit. Takže buď mi napište zase tady pod video, na YouTube, jo, pod video, ve skupině na Facebooku, tam je vlastně nejde napsat, do Messengera můžete napsat, na Instagramu, a kdo nemáte sociální sítě, tak do maila. Každým dnem už čekám klubíčka na barvení, takže se těšte, budou nové barvičky, něco bude i z toho, co jsem dělala, ale budou hodně nové barvičky. Mám vymyšlení tak krásný, tak se na to strašně těším, až budu barvit. Ty vám budu taky dávat potom na to na net a budete si je zase moc koupit. Já vám zase ve videu řeknu, od kdy se zase budou prodávat, abyste si to mohli ohlídat a abyste se na ně mohli vrhnout, aby byli ještě na vás přišlo. A ono potom je to rychle pryč, tak musíte rychle. Ale tentokrát jich bude víc než minule a předminule, takže budete mít větší šanci něco ulovit. I před Vánocema musíte. Bude se toho plíst plno a háčkovat. No. Plno z vás dělá vánoční dárky pletený a háčkovaný. A je to hezký. Vím, že to v rodině ocenějí. Aspoň ve většině. Samozřejmě jsou takový, kde to nemají rádi, třeba nevěsti to nechtějí. Nebo se to dětem nelíbí. No, ale i ty dekorace do bytu třeba nejsou špatný, že jo. A i sobě si můžete udělat chňapky a jiné věci. A ponožky taky vás zahřejou.
Teď nemusíte plíst pro cizí, že jo, můžete plíst jenom pro sebe, ponožky. Takže, ještě vám to jednou zopakuju. Tak máme, za prvý, máme kal, kde pleteme a háčkujeme, nebo drháme, nebo vyšíváme, nebo tak něco. Z přízí Schachenmayer, nebo z klubíček, který jsem já barvila. A musí to být nějaký doplněk do bytu, nebo nějaká dekorace do bytu. Jo? A je to do konce října. Druhý. Máme kal na ponožky. Musí se plést, nebo háčko, a klidně můžete i háčko, a ponožky se taky háčkují. Jenom z příze Regia od firmy Schachenmayer. Jakýkoliv Regie, ale musí to být Regie, že jo, od Schachenmayera. Nikdo jiný nemá Regie, jenom Schachenmayer. Jo? Od tý úplně obyčejný, až potřeba s jakém. To už je na vás, jakou si vyberete. Ale prostě musí to být klubička od Schachenmayera. Regia. Tak. To je to druhý. Já jsem zapomněla ještě něco. Něco ještě máme za třetí. Jo, nezapomeňte se mi ozvat na to společné pletení. To je důležitý. No a to bylo asi tak zhruba všechno. To jsem snad řekla všechno. Snad jsem na nic nezapomněla. Já jsem hrozná skleróza. Tentokrát jsem si toho moc nenapsala. A jak si to nenapíšu, tak to je prostě konec se mnou. Moc vám děkuju, že jste dokoukali až sem. Doufám, že vás video bavilo. Že budete taky vyrábět krásné věcičky. A já se na ně strašně těším, až je dáte do skupiny. Protože to úplně super, já si to strašně užívám. Miluju vaše komentáře, to je úplně bomba. To si strašně ráda čtu, pokud jenom trochu jde, tak vám odpovídám. A je to prostě pro mě úplně super zážitek a moc vám za ně děkuju. Samozřejmě děkuju i za všechny lajky, ty palce nahoru, ty taky moc potěšej. No a děkuju i za odběry. Kdo ještě nemáte odběr a nechcete přijít o žádný moje video, tak klikněte na ten zvoneček a dáte mi tím odběr. Musíte teda být zaregistrovaný na YouTube, ale to je hotový během minutky. A mě ty odběry, komentáře a palce nahoru pomáhají v tom, že moje video vidí víc lidí, protože to YouTube sleduje. No a když se mi takhle různě tam připomenete, tak YouTube vidí, že máte zájem a ukáže mě někomu jinému ještě dalšímu. Tak proto je to důležitý. Tak vám za to moc, moc děkuju. No a když máte odběr, jako už vám nemutočí žádný moje video, protože vám vždycky přijde upomínka, že jo, už natočila video, tak můžeš koukat. Další věc. Moc vás prosím, abychom si všichni tykali. Jsme jedna velká rodina, pletací, háčkovací a prostě štrikovací. Tak je super, když si mezi sebou tykáme. Kdo vyžadujete vykání, samozřejmě budu to respektovat. Ale já jsem ráda, když si mezi sebou tykáme. To také je důležitý. Kde mě všude najdete, je dole pod videem. Jenom si to rozkliknete a objeví se vám, kde všude mě najdete. Tam máte všechny odkazy, kde se vyskytuju a kde mi můžete psát. Nebo posílat třeba svoje fotky, nebo se na něco zeptat. Cokoliv budete potřebovat, co se týče háčkování a pletení a budu to vidět, tak vám určitě odpovím. Takže se klidně ptejte. Ale ptejte se i ve skupině, tam samozřejmě taky všechny holky vám pomůžou. Kdo bude vidět, tak vám prostě odpoví. Jsou tam šikulky, které pletou leta páně nebo háčkujou, tak není problém. A nebojte se ptát. Kdo jste začátečníci, tak se vůbec nebojte ptát. Myslíte si, že nám toho nešlo? No my jsme taky museli trénovat. Hold, máme leta praxe, tak už nám to jde jednodušejc. Ale taky jsme začínali. Taky jsme dělali první svetr. Já nevím, první čepici. Prostě každý jsme nějak začínali, tak se vůbec nebojte ptát. Když vám něco nepůjde,
Tak od toho tady jsme. Tak se na vás těším ve čtvrtek, jo? Ještě, pokud to půjde, tak vám natočím zase nějaký čtení. Už tam zase vybrali nějaký zajímavý povídání, protože a ještě ta staročeština, že jo? No ne, to, ty, i ty informace jsou takový zvláštní pro nás, ale ta staročeština je úžasná a mně se to strašně líbí. Sice se to blbě čte, teda to je pravda, ale líbí se mi, takže bude zase nějaký čtení. No už mám zase nachystaný časopis na prohlížení, takže to by jsem taky měla natočit. Tak se těšte. To je všechno. Zase se těším na příště a mějte se a opatrujte se mi. Pa, pa.